Oxi. Blik, blik, blik. Jedem. 150, levá jedna, do levý dva. Do levý jedna, do levý dva. Do pravý dva dlouhá. Do levý dva, do pravý dva dlouhá. 50, levá jedna, přes horizont. Počkej, to už si pravá asi... Pravá jedna. Teď pojede pravá jedna. 100, levá jedna, to je ona. Do pravý jedna, ty, a já jsem někde to. Levý jedna, pravá jedna. 100, levá jedna, přes horizont. 50, levá dva. Potom 50, brzda, brzda, pravá 6. Ještě kousek. Tady, 50, brzda, brzda. Neřezat. 150, pravá jedna. Potom 50, brzda, brzda, pravá 6, neřezat. To je ona, tuta hnusná. Neřezat do levý dva. 50, pravá, 3, 4, bacha. 3, 4, bacha. 150, retarder. Retarder. Tady by měly být ty klády. 50, jo. Levá dva. Brzda. Brzda. Pravá, 3, 4, dlouhá. Neřezat, bordel, už jsme za ním. 50, retarder. Retarder. 50, přes horizont, levá 4, neřezat. Neřezat, do pravý 2 dlouhý, neřezat. Kráso. 150, pravá 3, neřezat. Pravá 3, neřezat. 50, levá 3. 100, pravá 2, dlouhá. Za horizontem, brzda, brzda, pravá 9. Kde vy, kde pravá 9, pravá 9. Do pravý 2, přes horizont. Do pravý 2, přes horizont, levá 1. 100, levá 1. 50, levá 2, do pravý 1. Bacha, louže všude, bordel. 100, levá 1. Přes horizont, 150, levá 2, brzda, brzda, pravá 6. 150, brzda, brzda, pravá 6. Neřezat, brzda, 150, pravá 1, přes horizont, pravá 6, neřezat. No, kde jsme, kde jsme, kde jsme? Ty vole. Jsi celý? Jo. No, máme něco s kolem. Já myslím asi, že je něco s kolem někde. Dobrý. Jo. Ty vole, no. Nic, volej. Do prdele. Jo, v pořádku. Vy máte toho, budete volat? Ať to normálně odjedou. Jo.